Pěkné odpoledne, dámy a pánové, 14 hodin a v tuto chvíli 32 minut 24. listopadu 2020 a je tu další z pravidelných online webinářů. Dnes na téma situace českého exportu v covidové době, což je téma, které rezonuje poslední měsíce a rezonuje stále. Proto i váš zájem je veliký. V tuto chvíli se připojujete. Já vás ještě poprosím o malé strpení, že bychom ještě počkali poslední 2-3 minutky, tak abychom mohli pak začít se všemi s vámi, kteří jste projevili zájem o dnešní webinář. Na začátek vidíte slide něco k pravidlům, je to velmi jednoduché. Základ jste všichni udělali výborně, dostali jste pozvánky do vašich e-mailů pomocí Teamsu, kde jste se proklikli, stáhli jste si případně aplikaci a tím, že teď už vidím, že se přihlašujete, tak všechno proběhlo v pořádku. Online webinář natáčíme a následně bude zveřejněn. V průběhu toho dnešního povídání budu rád, když se zapojíte. Několika způsoby. V podstatě budu velmi rád, když budete zasílat svoje dotazy do chatu. Já mám tu možnost tady ten chat sledovat a na vaše dotazy samozřejmě náš host odpoví. A nebo říkám si, by bylo velmi sympatické a příjemné, kdybyste třeba, až se budeme blížit k závěru toho dnešního povídání, probereme mnou připravené otázky a pan Doležal odpoví na to, na co jsme se vlastně dnes připravili, tak bude třeba zajímavé, pokud se i vy aktivně zapojíte, představíte svoji firmu a nemusíte třeba psát dotaz do toho chatu, ale napište si ho někde vedle nebo v průběhu toho povídání vám něco vystane na mysl a pak se budete moci přímo zeptat. Já nikoho nenutím si zapnout kameru, ta možnost bude. Pokud byste se chtěli zeptat, tak samozřejmě bude důležitý mikrofon. To v případě opravdu, že byste se chtěli zeptat naživo. V průběhu té talk show a toho webináře doporučuji si vypnout kameru i mikrofon, určitě ne zvuk, abyste nás dobře slyšeli. Zpravidla opravdu většinou máme v průběhu toho povídání zapnuté dva mikrofony, tedy já a náš host, takže v momentě, kdy se budeme pak blížit do další fáze našeho povídání, tak třeba někdo bude mít zájem a zeptá se nás na nějaký dotaz nás všech. Tak to bylo k chatu, k mikrofonu, ke kameře. Jak jsem říkal, tento webinář realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams a po webináři vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoft, společnost DAQVAS, který vám v případě zájmu pomůže si ho implementací. Tak stále se přihlašujete a je vás čím dál tím víc. My jsme velmi rádi. Opravdu jsme velmi rádi v rámci podnikatelské platformy Helas. Pořádáme tato online setkání v možnosti vlastně hned od začátku, kdy nebylo možnost se potkávat. Pořádáme tyto webináře a tyto talk show. Tak téma dnešního webináře jsem řekl, ale teď už oficiálně tedy jedu úplně pro všechny, kteří jste se přihlásili. Kdo se ještě přihlásí později, tak samozřejmě určitě nepřijde o důležité informace. Teď, než se budu zpovídat, tak pár informací. Jednak bych chtěl moc poděkovat všem našim partnerům. Nesmírně si toho vážíme a také pár základních informací k podnikatelské platformě Helas, která, jak vidíte, funguje od roku 1997 a má celorepublikový charakter. Asi by se nenašel příliš nikdo z vás, kdo Helas nezná, nicméně moc dobře víte, že koho združujeme. Združujeme české podnikatele, podnikatelky, zástupce českého průmyslu, exportu, také top management zahraničních korporací a já to vždy zhrnu. Zkrátka zhrnujeme a združujeme lidi s aktivním přístupem k životu. Všechny z vás, kteří máte zájem se dovědět něco o nových českých značkách, o světových patentech, firmách, které opravdu na českém nebo světovém trhu udělali nějakou revoluci. Tyto firmy jsou obvykle nominovány odborným garantem mezinárodní ratingovou a scoringovou společností CRIF, Czech Credit Bureau. A pokud tady mluvíme o soutěžích, tak jsou to účastníci soutěží ocenění českých podnikatelů, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také dva klubové projekty Helas New Encounters Club a Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club, což je krásný most k tomu, abych představil i tento slide a tuto dámu na tomto slajdu s úsměvem krásným Helena Kohoutová, která založila podnikatelskou platformu Helasa. Jak jsem říkal, fungujeme od roku 1997, takže samozřejmě Helenu zdravím. Helena se i zapojí v průběhu toho dnešního webináře, také vás pozdraví nebo nám napíše něco na chat. Tady vidíte partnery
o kterých jsem hovořil, všichni společně budujeme hrdé Česko. Nesmírně si vážíme vaší podpory a na následujících slajdech vidíte všechny ty, kteří prostě s náma to v uvozovkách táhnou dál a moc vám tomu děkujeme i v dobách, které jsou opravdu a v rámci toho dnešního povídání budou opravdu klíčové. Tak toliko úplný základ a další slajd. Jak Babišova vláda zavrhla Liberec? Nic veselýho. A jako na čem to je? Tak a budeme se věnovat covidové době. Tak doufám, že zvuk a všechno je v pořádku. Já vidím, že se stále připojujete, takže mám velikou radost, protože ten zájem je opravdu obrovský. A v tuto chvíli nicméně bych rád přivítal zde pomocí onlineu pana Radomila Doležela. Pokud se slyšíme, dobré odpoledne. Slyšíme se skvěle, krásné odpoledne všem připojeným. Zní to genderově naprosto vyrovnaně a navíc je to úžasný výraz. Já jsem říkal, opravdu stále se lidé připojují, je proto obrovský zájem a bude to určitě tím, že my dneska, a já vás o to poprosím, probereme téma, které prostě rezonuje společností a troufám si říct, že momentálně bychom asi my dva spolu nenašli téma, které možná opravdu je palčivější a všichni ho řešíme. Zároveň bych vás poprosil v tom dnešním odpolednu, že bychom probrali český export, situaci z vašeho pohledu, protože, jak jsem zde představil agentura CzechTrade, 23. rokem jste partnerem českých firm na cestě k jejich zahraničním exportům a investičním úspěchům. To znamená, vaše zkušenosti jsou obrovské. A o to víc se těším, co nás seznámíte i s tou covidí, když to tak nazvu, covidí situací toho roku 2020, což je rok, který jsme si všichni představovali trošičku jinak. Takže, jestli dovolíte, a teď už opravdu oficiálně bychom začali, kdo se přihlásí později, určitě nevadí, že bychom probrali český export. Mám na vás připraveno několik otázek. A vlastně začal bych úplně tou nejbanálnější a jednoduchou, jakým způsobem vlastně sledujeme český export. Slovo má pan Radomil Doležal, generální ředitel vládní agentury CzechTrade. Tak děkuji ještě jednou. Začal bych asi poznámkou vůbec terminologii dosud publikovaných údajů Českým statistickým úřadem, pokud jde o zahraniční obchod. V roce 2020 došlo k zásadní změně. Vždycky jsme rozlišovali pohyb zboží přes hranice a zahraniční obchod se zbožím. V tom národním pojetí liší se to tak, že v tom národním pojetí vlastně dochází ke změně vlastnictví, to zboží vůbec nemusí překročit české hranice a zase naopak v pohybu zboží přes hranice nemusí se změnit vlastnictví, jako jenom jeden vlastník může předisponovat část svého zboží do zahraničí. Problém byl v tom, že do roku 2019 Český statistický úřad publikoval pod jinými názvy tyto dvě kategorie a v roce 2020 od letošního roku zahraniční obchod nebo zahraničním obchodem nazývá jenom to, kdy dochází ke změně vlastnictví. Já bych o tom nemluvil, kdyby mezi těmi dvěmi čísly nebyl poměrně zásadní rozdíl. Ukážu vám to, když tak poprosím o další snímek. V tom roce 2019 zboží, který přešlo přes hranice, bylo za 4 biliony 600 miliard. A to zboží, který změnilo vlastníka v tom vývozu, bylo jenom za 3 miliony 700, tam je 888 miliard rozdíl. To číslo, ten přechod zboží přes hranice byl daleko populárnější mediálně, je to číslo, které je vyšší a všichni ho mají nějak zafixováno. Na druhou stranu v letošním roce budeme se setkávat s tou druhou číselnou řadou, to znamená
To, co se dřív nazývalo export v národním pojetí a dneska zahraniční obchod se zbožím. Je to hrozně důležitý pro vás, pro exportéry, protože pokud porovnáte si časovou řadu, musíte vždycky porovnat ty jablíčka s jablíčkama a hrušky s hruškama. Tam skutečně můžou být velké, velké disproporce. Všimnul jsem si například, že teď Asociace exportérů vydala tiskovou zprávu, teď někdy v říjnu, kdy odhaduje propad exportu v roce 2020 a odhaduje to proti číslu 4 biliony 600 miliard, to znamená k tomu pohybu zboží přes hranice. Pokud teď vyjde třeba tiskem statistický údaj o skutečném zahraničním obchodě se zbožím, bude to o ten 1 bilion, o 1000 miliard, jakoby jiné číslo, i když se nespletou v tom odhadu. Takže to byla možná krátká poznámka na to, abychom se zorientovali v těch číslech, abychom měli správné základny pro posuzování toho, co se děje na zahraničních trzích. A to je vždycky ten zdravý základ, mít správný data, abychom se správně mohli rozhodnout. Děkuji. To znamená, podívali jsme se na úplný základ, jak vlastně sledujeme ten český export, tak jaké vlastně došlo k té změně a k tomu pohledu na to. Tak pojďme prosím probrat, jaký byl vývoj českého exportu v tom posledním období a v posledních letech. Tak já jsem tady připravil nějakou krátkou informaci o tom, jak se vyvíjel český export v těch posledních 5 letech. To byla skutečně taková spanělá jízda. Každý rok byl nový rekord exportní. Já jsem přišel do Czech v roce 2014, tak tu řadu jsem teda načal tady, ale je to skutečně, to bylo prostě pozitivní číslo jedno za druhým. Ten průměrný růst exportu, vývozu bylo řádově 3% ročně. A tak nějak jsme si na to zvykli a vlastně jsme všichni čekali, o co to bude víc teda v tom dalším roce. A teď stojíme poprvé v roce 2020 v nové situaci, kdy export nejenom, že neroste, ale klesá. No, děkuji, protože já jsem si tady teda napsal vaši poznámku. Spanilá jízda posledních let byl asi velký důvod k optimismu. Takže logicky se dostáváme do roku 2020, který se změnil mnohým z nás, a tedy evidentně i exportu. Tak jak se vyvíjí český export v tom letošním roce v té době covidové, o které jsme nikdo před rokem nevěděli a která citelně zasáhla tedy do našeho podnikání? Můžete nás seznámit to čísly, prosím. Tak já jsem tady připravil takovou tabulku, protože i ten vývoz v letošním roce prochází určitými fázemi. Ten leden únor byl v podstatě kopíroval loňský rok. Musím zase říct, že loňský rekordní rok byl to v podstatě obdobná výkonnost českého exportu. Potom došlo k dramatickému pokresu, pokud za ty 3 kvartály, což máme dneska čerstvá statistická data už finální, o 260 miliard toho poklesu, tak z tohohle čísla 253 pokleslo v tom krátkém období mezi březnem a květnem jakoby letošního roku. To znamená, že to nebylo něco, co se odehrávalo celé období jakoby do konce září, ale bylo to něco, co se skutečně v souvislosti s globálním lockdownem odehrálo v relativně krátkém období 3 měsíců. Během léta od června do toho září zase český export příjemně ožil a zase se pohyboval zhruba na úrovni toho roku 2019. Ten rozdíl v tomto zbytku je asi jenom 0,5%. Jo. To znamená, že téměř se vrátil na tu rekordní výkonnost předešlého roku. To si myslím, že je skvělá informace, protože ukazuje ten fatální dopad lockdownu na to, jak se exportní výkonnost České republiky dokáže změnit. Já bych ještě poprosil o další jakoby obrázek, já to trošku i ukážu na těch jednotlivých zemích.
Tahle ta tabulka vlastně porovnává vývoz leden až září 2020 a 2019 a zároveň ukazuje význam těch jednotlivých zemí z hlediska českého exportu, to znamená váhu jednotlivých zemí v tom celkovém koláči českého exportu a jak se vlastně změnila výkonnost těch jednotlivých zemí proti tomu roku 2019. Německo, kam vidíte, že jde 31,5% českého exportu, to je prostě naprosto stěžejní trh, kam proudí téměř 1/3 českého exportu. Tam ten pokles byl plus minus v lajně s tím, k čemu došlo v celém exportu České republiky. To číslo je velmi podobné. Potom ty dvě následující země v té hitparádě našich exportních teritorií, to je Slovensko a Polsko, tam vidíte, že ten pokles je relativně menší nebo výrazně menší, než je ten průměr jakoby České republiky. Potom vidíme na tom jižním křídle, to znamená té Francie, Itálie, Španělsko, že tam zase ty poklesy jsou podstatně jakoby vyšší, jak byly tyto země hluboce zasažené tou covidovou pandemií. Poměrně velký pokles v Rakousku, našeho nejbližšího souseda, a velký pokles ve Velké Británii. Tam se samozřejmě spojují oba aspekty, je to taková ta brexitová nejistota, ale samozřejmě i vlastně ta bariéra toho kanálu a všechny ty dopady, které tam byly třeba v té logistice a pohybu kamionu směrem přes hranice v té nejtěžší době jarního covidu. A na druhou stranu tady třeba vidíme Nizozemí, kde vlastně nedošlo téměř, je tam dokonce mírný růst, a to Nizozemí de facto předehnalo Velkou Británii, což byl historicky pořád jakoby země nebo naše destinace, která byla v těch předních cílových zemích. Takže vidíme, že i ta míra, jak jednotlivé země zasáhla covidová pandemie, vlastně měla zásadní vliv na tu výkonnost českého exportu. Mm-hmm. Možná ještě udělám jeden pohled. Když se bavíme o těch teritoriích, možná se podíváme i na ten pohled zbožový. Tam ta velká tabulka, to je tam proto, abyste se, když tak, mohli někdy prostudovat, ale v podstatě pro Českou republiku jsou čtyři zásadní kategorie, kde se blíží ta váha exportu k 10% a více. To jsou počítače, elektrická zařízení, stroje a zařízení a motorová vozidla. A tady opět vidíme zajímavý pohled, že třeba u těch počítačů de facto došlo k nárůstu exportu, to znamená, že je tady další dimenze, která nějakým způsobem rozdělila ten peleton. To byly věci, které naopak covidová epidemie vlastně poposunula dál, vyvolala silnou poptávku, jakoby ten přechod na home office a vlastně na takový ten vzdálený online kontakt v podstatě vytvořila extra trh. Potom tam máme u strojů a elektrických zařízení, jako to jsou čísla, které jsou, řekněme, blízko k tomu propadu 9,4% exportu České republiky. A potom vidíme dramatický pokles u motorových vozidel. Tady se sešly dva faktory. Sešla se pandemie s určitou recesí v tom automobilovém průmyslu. Ten světový trh se propadá vlastně druhým rokem ta výroba, export motorových vozidel padá, nebo ten celkový obchod. Bylo to v té první fázi hlavně taženým propadem čínského trhu, který je největší jakoby automobilový trh. Ale viděli jsme, že v lednu a v únoru letošního roku, to znamená ještě před nástupem a startem pandemie, se v Evropě propadala registrace nových vozidel řádově 7,5%. Když si to odečtete,
těch 7,5%, tak už se zase začínáme blížit tomu propadu, vlastně nějakému tomu obecnému pandemickému, nikoliv tomu recesnímu, který kopíruje cykly určitých produktových skupin. Takže to je asi takový pohled jakoby z hlediska teritoriálního, z hlediska toho časového průběhu a i z hlediska sektorů nebo oborů jednotlivých sektorů průmyslových. Děkuji. Na mé dotazy odpovídá generální ředitel vládní agentury CzechTrade Radomil Doležal a pokračuje naše dnešní povídání a webinář na téma situace českého exportu v covidové době. Tímto vítám také další posluchače a diváky našeho webináře a pan generální ředitel nás teď seznámil s tou situací na tom teritoriálním postu. Trošku jsme si probrali ty pohledy rok 2019 a 2020, ale mluvíme tady částečně o minulosti. Mluvili jsme tady o spanilé jízdě posledních 5 let a porovnání s rokem 2020, ale já vás poprosím, jestli byste nám mohl alespoň náznakem říci, co nás vlastně čeká v budoucnosti. Jaký lze očekávat export v nejbližší budoucnosti po tomto roce, klíčovém roku 2020, jestli k tomu máte nějaká data nebo svůj osobní postoj a názor? Tak ta druhá vlna jako skutečně zasáhla od Spojených států přes Evropu až vlastně k Indii obrovské území, obrovské trhy, obrovské množství firem. Musím ale říct, že je sice mnohem drsnější zdravotnicky, ale nemusí být ten ekonomický dopad tak tvrdý. Přece jenom nehrozí globální lockdown a tím pádem, řekněme, omezení té světové globální poptávky. A pokud teda zvládnou tu druhou vlnu v zahraničí na našich klíčových trzích, což zatím se ukazuje, že to tak je, tak nám neskolabuje ta vnější poptávka a s tím pádem neskolabují ani ty české exporty. Já bych ještě možná dodal jeden takový teploměr, který tady existuje. Já s tím rád pracuji. Je to index nákupních manažérů. Je to něco, co se zpracovává zhruba ve 30 zemí světa. A vlastně určuje to určitou, řekněme, je to takový teploměr té ekonomiky, určuje to, jak ti nákupčí vidí vývoj ekonomiky, vývoj těch podniků, které obsluhují. A já jsem tady jenom pro ilustraci dal to PMI ve zpracovatelském sektoru v Německu. Když ta hodnota je vyšší než 50, tak to znamená zlepšení ekonomiky. Číslo pro Německo někdy z října letošního roku. Do Německa je 31,5% nebo plus minus 1/3 českého exportu. Pokud vidí němečtí nákupčí, že ta budoucnost těch nejbližších měsíců bude pozitivní, tak si myslím, že je to celkově dobrá zpráva pro české výrobní podniky, které jsou exportně zaměřené v tom zpracovatelském průmyslu. A bude to znamenat pro ně jakousi garantovanou poptávku, minimálně predikovanou poptávku po jejich zboží. Ta nová statistická čísla, která nám to budou potvrzovat zářijem, budou k dispozici 8.12. v úterý, takže uvidíme, jak se bude vyvíjet český export. Já si osobně myslím, že se nebude propadat nějak výrazně, rozhodně se nebude opakovat jarní situace. Nicméně to, že Česká republika je silně závislá na automotiv a na všechno, co s tím souvisí, tak samozřejmě tato recesní situace se může projevit, ale neřekl bych, že to bude úplně tak striktně důsledek covidové situace. Takže s mírným optimismem vidím teda čtvrtý kvartál, případně i ten první kvartál toho příštího roku.
mírný optimismus, který vidí generální ředitel vládní agentury CzechTrade, o kterém jsem tady v úvodu toho povídání zhruba před skoro už půl hodinou řekl, že je již 23. rokem partnerem českých firem na cestě k jejich zahraničním exportním a investičním úspěchům. Tak pokud bychom teď přímo možná se trošku pobavili o CzechTradu, což je agentura, kterou vy řídíte, tak můžete nám zhrnout obecně, jakou roli vlastně, jaká je obecně role CzechTradu, když pomineme, že teď jste sledovali a že jste nám tady ukazoval tu dobu v roku 2020 a dobu covidu, tak obecně jaká je role CzechTradu? Tak ona, ta role v době covidu a obecná je velmi, velmi podobná. Ona vždycky vede k podpoře vývozu, vede k tomu, aby především pro ty malé a střední firmy byl CzechTrade tou první adresou, tou první klikou, za kterou vezmou, pokud potřebují pomoc v zahraničí, pokud potřebují podpořit jejich snahu o internacionalizaci, ať už je to nějaký přímý vývoz, kooperace nebo dokonce investice jakoby zahraničí. My si děláme každý rok průzkum, abychom znali tu naši pozici. Vychází nám to, že zhruba 1/3, 30% exportérů v tom segmentu malých a středních firm se využívá podporu agentury CzechTrade. To je obrovská odpovědnost, když se podíváte na tu, na ten koláč, jak ho vlastně dělí, tak pokud nevyužijou vlastní pracovníky, banky, které financují, bez kterých se ani nedá ta transakce kolikrát udělat, tak samozřejmě ten CzechTrade je první, který jim by měl pomoci najít tu cestu. Takže jsme rádi, vážíme se toho, je to naše mise být tou první klikou, ale na druhou stranu je to teda obrovská odpovědnost. Je to obrovská odpovědnost k tomu množství firm, které se na nás jakoby obrací. Pokud vás poprosím, že byste nám představil konkrétní, pokud se budeme teď definovat malého a středního podnikatele, tak jaké nástroje vlastně agentura využívá pro podporu MSP v jejich internacionalizaci? Tak těch nástrojů je celá škala, ale já bych se pobavil teď o těch hlavních aktivech. Především je to zahraniční síť agentury CzechTrade. Bez té zahraniční sítě by vlastně CzechTrade nikdy nemohl být tím CzechTradem. A zvlášť teď v době covidové, kdy dochází jaksi narušení nebo bourání těch jednotlivých mostů mezi Českou republikou a tím zahraničím, určitým narušením vazeb, i které normálně takový ten pravidelný obchodní kontakt podporuje, je to skutečně to hlavní aktivum, které máme. Druhým aktivem, o kterém bych se rád zmínil, taky Business Info, je to vládní server, který slouží k šíření informací, aktuálních informací, zaručených informací bez jakýchkoliv zkreslení a který taky CzechTrade spravuje. Tohle to si myslím, že jsou dva hrozně důležité nástroje, které nám pomáhají plnit tu naši roli a zvládávat to, abychom dokázali dát podnikatelům podporu a taky tu čerstvou informaci. Děkuji, vy jste mi tady krásně vlastně nabídl další otázku podpory, protože bych se chtěl zeptat, v jaké rovině vlastně, když budeme mluvit o té praktické pomoci budoucím exportérům, tak jak ta praktická pomoc se realizuje? Takže tady byla jenom ještě krátká informace o těch kancelářích. My jsme na všech 5 kontinentech, je to řádově 50 kanceláří s tím, že ve spolupráci s agenturou, sesterskou agenturou CzechInvest využíváme i jejich kanceláře. Je to především Korea, Japonsko, kde jsme neměli vlastní zastoupení a jsou to takové technologicky zajímavé i velikostí trhu a prosto zajímavé teda destinace, nebo spolupracujeme i ve Spojených státech, kdy
Czech Invest je alokován na tom západním pobřeží a v New Yorku, že Czech Trade je v Chicagu. Využíváme teda celou síť těch 50 kancelářích, to je jedna věc a ještě možná je tady krátká zmínka teda o Business Info pro ty, kteří nás nesledují. Business Info odvedlo obrovský kus práce v tom začátku, v tom jako globálním lockdownu, kdy vlastně naše kanceláře každý den a někdy i dvakrát denně poskytovaly aktuální informace z těch zasažených zemí, co se tam děje, jakým způsobem lze odesílat zakázky, kdo může překročit hranice, kdo nemůže, jakým způsobem vůbec udržet ten chod biznisu. Jako, myslím si, že perfektně osvědčilo tu svoji roli toho zdroje spolehlivých a zaručených informací. No a teď se možná dostanu k té praktické rovině pomoci, která už je trošičku navázána na tu konkrétní situaci, která teď vzniká v souvislosti s covidovou pandemií. První věc, co jsme udělali, že hned v březnu jsme začali veškeré naše služby poskytovat bezplatně. Služby Czech Trade nejsou placené, jsou silně dotované, ale určitou participaci ze strany exportérů tam žádáme ve výši asi 10-15% té skutečné ceny, toho skutečného nákladu na tu službu. Nicméně v této kritické době se ukazuje, že i třeba administrativně v řadě menších firm projednání této participace by zabralo zbytečně času. A řada firm se dostala i do problémů s cash flow, takže jsme tuto, řekněme, malou překážku jsme eliminovali a vlastně veškeré služby poskytované do s tou participací jsme odbourali. A tuto, řekněme, výhodu jsme prodloužili při nástupu druhé vlny až do konce března roku 2021, takže celý rok podnikatelé pojedou v tomhletom zvýhodněném režimu. Důležité je, že jim zároveň nabízíme bezplatnou prezentaci v adresáře exportérů. Je to něco, co dříve bylo spojené s placenými zakázkami. Tady je to naprosto jakoby bezplatně, je to databáze, s kterou pracují zahraniční nákupčí, jakoby často tam hledají v rámci nějakých matric sektorových správné dodavatele, určitě by mohlo pomoci. Ty poskytované služby mají poměrně velký objem, je to asi, já nevím, přes 2000 zakázek dnešnímu datu, asi skoro pro 900 klientů, to je opravdu obrovské množství. Celé naše exportní vzdělávání, které si myslím, že také teď velmi důležité, přešlo do onlineu. My máme dva druhy toho exportního vzdělávání, buď je teritoriální, to je opět velmi aktuální záležitost, že řada zemí je pořád ovlivňováno pandemií, mění se trošku režimy obchodování, přístupu na ty trhy. Je ideální, když lidé, kteří působí v tom teritoriu, podají komplexní informaci, co se tam děje, jak tam vstoupit, co se změnilo proti té minulosti, případně rovnou už naleznou nové partnery, nové kontakty a tak dále. A potom máme druhou skupinu exportního vzdělávání, které je spíš odborně zaměřeno. A zde se hlavně soustředujeme na takové ty nové distribuční způsoby, především na e-commerce, který teď v řadě případů byl jedinou cestou na určité trhy nebo dobrou alternativou ke stávajícím cestám. Takže to je jenom krátce teda z toho prvního, řekněme, balíčku té praktické pomoci. Pokud jde o ten druhý balíček, připravili jsme zhruba třikrát do roka velké setkání s firmami. Poslední se realizovalo teď v listopadu, nazýváme to eMeet Expo 2020. Je to v podstatě simultánní konzultace se všemi našimi kancelářemi.
Je to, běží to v reálném čase bez ohledu na časová pásma a běží to ne po sobě nějak v nějakém takovém, řekněme, rolujícím systému, ale ty firmy mohou konzultovat současně všechny naše kanceláře ve světě. Využilo to řádově nějakých 300 firem. Je to vynikající věc, kdy si skutečně osvěžíte, pokud máte určitý plán vstupu na zahraniční trh, kdy se osvědčíte, zda to, co máte v hlavě, je správné, jestli to koresponduje, naši ředitelé vám pomohou se zpracováním těch exportních plánů. Je to takový první krok ke vstupu na zahraniční trhy. Druhou tuto akci budeme chystat v únoru příštího roku. Pořád doufám, že už to bude prezentačně, ale je to s otazničkem. Umíme teda samozřejmě to i v tom onlineovém módu. A nebo tím třetím v té řadě tří velkých celosvětových konzultací je potom v červnu, kterou děláme společně s kolegy z Ministerstva zahraničních věcí a z Ministerstva průmyslu a obchodu. Takže tohle to je taková největší platforma setkávání s firmama, nabrání informací oběma směry. A už se jenom krátce zmíním o určitých projektech, které by se měly objevit v nové exportní strategii, která se chystá od roku 2021, někdy bude definována během toho prvního poletí příštího roku. A tam se zmíním o nějakých čtyřech nástrojích nebo čtyřech projektech. Za prvé chceme zřídit v některých komplikovaných teritoriích exportní inkubátory. Je to něco, kdy firmám, které vstupují na zahraniční trh, poskytneme x měsíců nějaké kancelářské zázemí s online připojením, s nějakou místní asistentkou, která hovoří místním jazykem a anglicky, aby s ní šlo komunikovat. A tohle to by mělo pomoct těm firmám se rozhlédnout v tom teritoriu, zorientovat se, jako neřešit od samého počátku vůbec, kde si pronajme kancelář a za kým mít a tak dále. Zároveň tyto inkubátory budou mít 100% podporu naší zahraniční kanceláře, to znamená, že ta bude jim pomáhat s kontakty, nastavení té cesty na ten trh, nalezení třeba optimální lokace z hlediska nějakých místních pobídek pro firmy, aby v případě tam započali výrobu a tak dále. Teď spouštíme první inkubátor, bude to v indickém Bangaluru po určitém pilotní zkoušce jako v letošním roce. Tenhle ten by měl už v plné parádě fungovat v roce 2021 a já bych hrozně rád, aby se nám podařilo třeba dalších 5 zemí, kde bychom tyto inkubátory měli. Dalším projektem, o kterém se zmíním, jsou exportní aliance. Ukazuje se, že zvlášť různá technologická řešení vyžadují určité orchestrální úsilí více firem. Zmíním třeba Smart City, to je skutečně přehlídka různých technologií, dokonce z různých sektorů. A abychom mohli nabízet takovéto řešení, tak potřebujeme, aby ty firmy spolupracovaly a my jim chceme dodat bezplatně nebo zpracovat třeba nějaké marketingové materiály, případně jim zajistit účast na nějakých zahraničních akcích, tak, aby to řešení tam skutečně nebylo nabízeno jakoby ve fragmentech, ale jako jedno komplexní řešení. Určitě se chceme soustředit na podporu digitálního marketingu a e-commerce v zahraničí. To je pro firmy taky hrozně důležitá věc. Ten způsob komunikace, a zvlášť v tom onlineovém světě, se velmi liší, řekněme, mentalitou trhu a jejich kulturou. Chceme jim pomoct, jako ten správný způsob v té které zemi. A samozřejmě e-commerce, pokud si chce dostat do těch e-commerce distribučních řetězců, tak aby si tam vydobili poměrně pevné místo a aby tam ty české výrobky mohly fungovat. No a poslední věci, o které se zmíním, a to už je snad úplný konec, než se dostaneme k nějakým otázkám, to je designové centrum. Ukazuje se, že Česká republika je po stránce, řekněme, konstrukční, výrobní, a možná i servisní je hrozně vysoko v té strojírenské oblasti. Si myslím, že skutečně patříme ke světové špičce.
Na druhou stranu design výrobku v řadě případů trošičku pokulhává. Máme určitý program z evropských peněz, který pomáhá exportérům zlepšit úroveň designovou jejich produkce. My jim máme určitý adresář designérů, kdy doporučíme odborníka a i jim můžeme zadotovat v podstatě tenhle ten designový upgrade jejich výrobků, plus je vzít někam do světa, kde uvidí, kde vlastně dneska ten design jakoby stojí. To designové centrum jde trošičku dál, přímo už monitoruje zahraniční trendy a snaží se přehrát do České republiky, udělat takovou linku k nejlepším českým designérům i třeba mladým, aby s tím světem byli v tom kontaktu, aby ten komerční design se dostal velmi rychle do českých výrobků. Takže to je asi tak všechno, pokud jde o ty nejbližší plány, rok 2021. A teď samozřejmě poděkuji za perfektní pozornost a jsem připraven na jakékoliv dotazy. Děkuji. Radomil Doležal, generální ředitel agentury CzechTrade, který nás známil s tou praktickou pomocí exportérům. Já jsem si tady dělal poznámky a v úvodu nebo v některém z těch prvních slajdů mě zaujalo, ve kterých odvětvích vlastně jsme největší, vy jste tam ukazoval čtyři největší odvětví, byl tam automobilový průmysl a vlastně hodně šel nahoru počítačový průmysl počítače. Tak můj první dotaz je, zda je odvětví, které čeká na svou příležitost, zda je odvětví, o kterém si myslíte, že čeká na to, že si tady za rok, za dva, za tři řekneme nějaké údaje, že výrazně vyrostlo a ukázal byste ho nám ho jako řekněme nějaký velký startup nebo start nějakého odvětví, o kterém čekáte, že by mohlo více exportovat? Tak já si myslím, že pokud takovému skoku, jo, to znamená, že to bude opravdu jakoby z nuly do toho globálního biznisu, do nějakého, řekněme, globálního tržního podílu, tak to může být jedině v technologií, které nevyžadují nějaké fixní aktiva, bude to asi v té oblasti nějakých softwarů, virtuální reality, prostě v oblastech, kde hlavním nositelem té hodnoty je myšlenka, nikoliv nějaká ta velká výrobní hala nebo velké skladové zásoby nebo prostě něco z těch klasických jakoby hmotných aktiv. Myslím si, že Česká republika má jakoby našlápnuto v řadě oblastí. Vím, že se teď hodně hovoří o umělé inteligenci, hovoří se o virtuální realitě. Zdá se mi, že je i značný třeba posun, dejme tomu, v té kosmické technologii, kdy v poslední době jsem viděl mnoho článků o tom dispenzeru satelitu, který vyvinuli v Brně. To jsou věci, které by mohly relativně výrazně posunout Českou republiku v relativně krátkém čase do této světové ligy. Viděli jsme to u Avastu a viděli jsme to u společností, které byly opravdu ryze české a že to prostě jde, že se dá skočit do oblasti třeba kybernetické bezpečnosti relativně rychle a relativně velmi silným způsobem, když hovoříme o těch tržních světových podílech. Děkuji. Také bude otázka, kolik těch chytrých hlav a nadějných talentů nám nepřeběhne do toho zahraničí, ale zůstanou na tom českém teritoriu a budou pracovat na českých značkách. Ale to už je věc jiná. V tuto chvíli máte samozřejmě naši posluchači prostor pro vás. Já bych vám rád předal slovo, protože já si myslím, že pokud tady máme na drátě generálního ředitele vládní agentury CzechTrade, tak nepochybuji, že mezi vámi jsou exportéři, tak měli jste šanci se ptát do chatu, ale já bych rád vás vybídnul i v tuto chvíli. Máte jedinečnou možnost, stačí, nemusíte si spouštět kameru, jestli nechcete, ale samozřejmě mikrofon a je možnost se na cokoliv zeptat, co tady zaznělo. Zaznělo tady mnoho dat,
srovnání několika let. Byl tady jakási predikce do budoucnosti a také to, co Czech Trade může nabídnout vám přímo exportérům. Tak zdali někdo teď je mezi námi, aby nám to nevazbilo, abych vám neskákal do řeči, tak vám dám prostor a přihlaste se, prosím, někdo. První, kdo má chuť se zeptat. Samozřejmě nikoho do ničeho nenutím, ale ta možnost tu je a budu rád. Tak prosím. Ale jestliže... Ano, Helena. Já jsem, slyšíme se, dobrý den. Já jsem připojená z větší vzdálenosti, možná s trošku malým signálem. Zdravím pana ředitele. Jsem slyšet výborně, děkuju mockrát, bylo to nesmírně zajímavé. Mě zaujala vlastně velmi ta bezplatná vlastně pomoc Czech Tradu a možnost se vlastně zapsat do takového, jak jsem pochopila, exportního klubu. Je to otevřeno všem firmám, musí splnit nějaké podmínky toho, té účasti, nebo je to otevřeno pro všechny? Děkuju. Je to teď otevřeno, naprosto otevřené dveře úplně pro všechny. Samozřejmě pro ty firmy, které mají zájem o fungování v zahraničním obchodě, to znamená nabízet své zboží do zahraničí nebo svoji službu. Tak ono možná teďko všichni přemýšlejí na restrukturalizaci svých služeb a byť firmy, které doteďka fungovaly zejména v České republice, tak se dívají i za hranice, takže jestli je tam přísnost v tom záměru, protože mnoho lidí třeba zvažuje nové věci. Ne, tam naopak, jako ty prvoexportéři jsou nejzajímavější, to jsou právě firmy, které mohou překvapit, které mohou přijít s něčím, co ty zahraniční trhy neznají, neočekávají, co je příjemně překvapí a co může skutečně získat nějaké místo na tom globálním trhu. Já bych tady možná i třeba řekla, máme tady mnoho významných exportních firm. Nemáte chuť, každý z vás, jste tady majitele, říct o tom, co děláte a jak řešíte covidovou situaci. Vy vzájemně třeba se takhle virtuálně seznámíme. Pane Wernere ze Somy, chcete říct něco k vám? Vy máte úžasný světový patenty na vaše tiskové stroje, určitě mě teď slyšíte, tak jestli máte chuť se zapojit do diskuze, já budu velmi ráda. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Jsem vás vyzvala, dobrý den, no to víte, že jo, povídejte. No, tak já nevím, jaký máte rok. Jestli nebudu jako mimo ten mainstreamový oblasti toho exportu, no, my jsme finalisti a to není nic, co by bylo jako převládající v té české ekonomice, bohužel pro nás, pro všechny. Takže máme jakoby specifické požadavky oproti zase těm, kteří jsou v kategorii exportérů z titulu té nějaké jejich objemové produkce do 20%, když vyrábíte pro někoho, kdo jehož výrobek jde na export, tak takže máme úplně jiný. Pro nás největším jakoby největší oříškem je podpora, konkurenceschopná, srovnatelná podpora vůči těm našim konkurentům, a to jsou všechno velmi vyspělé světové globální firmy z toho tržně vyspělého západu, Německa, Švýcarska, Itálie. Podpora exportního financování, to znamená, všechno je to o těch Hermesech, EGAPech u nás, ano. A tohle vidíte, tohle téma vlastně je úplně zmizelo z toho českého trhu, takže moje otázka je, nakolik se setkáváte s exportem, kde je potřeba skutečně služby exportního pojištění exportního financování, bez kterých neprodáte, respektive když ty to nemáte v nabídce, no tak nejste ani vpuštěn do těch tendrů, kde se prodávají technologie v řádu milion až třeba 3 miliony euro. Jo. Takže moje otázka je, proč, já vím, proč to je, protože nás je tak málo,
že ta vlastně poptávka je tak marginální, že to nikdo neřeší, přitom všichni moji konkurenti z těch zemí, kterých jsou, tak se podporuje především prodej. Jo? U nás se to nazývá, už budu na konci, u nás se to nazývá export, ale ono to mnohokrát vlastně export, jakoby ten cenný export, že někdo má kontakt se zákazníkem a přímo s tím trhem. Tady jako není, jo? Takže jako co já můžu chtít, co si nevybujem sami cestou, že přineseme... Pane Wernere, možná ještě... Pane Wernere, ještě možná řekněte, co dělá Soma, pokud někdo z účastníků neví, co dělá Soma. Jo, no tak Soma je česká firma, co dneska dominantně vyvíjí, vyrábí, prodává, servisuje flexotiskové stroje, což jsou technologie na potisk. Znáte 4 druhy tisku, offset, hlubotisk, sítotisk, flexotisk. K tomu doprovodné technologie jako laminátory a podélné řezačky. Takže ještě pro ty, co nejste z tohohle oboru, tak všechno, co vidíte zabalené kdekoliv v supermarketech, kdekoliv na světě, tak je zabaleno v obalech, které jsou až ze 70% potištěny tou technologií flexotisku. Jo? Takže je to jakoby velmi, řeknu to, rozšířená technologie na vlastně nejrozšířenější druh balení všech těch potravin, co vidíte kdekoliv na světě v těch supermarketech. No. Je to úplně nový program v České republice, který jsme vlastně z nuly, my jsme byli dříve jakási firma součástí Tesly Lunchcrown, vyráběli jsme pro ně jednoučelový stroje, no a dokázali jsme vlastně najít svůj strategický program. Šli jsme jinou cestou, nehledali jsme strategického partnera, nejsme subdodavatelem už dneska vlastně, ale jsme něco, na čem stojí, je takový ta tržní vyspělost, životní úroveň těch tržně vyspělých západních zemí. No. A my bohužel jdeme obrácenou cestou a moje firma, respektive podobné firmy jako moje firma, tak na to trošku doplácíme, protože tu podporu nemáte. Když se podíváte dneska na podporu EGAPu, tak na to vláda nahrnula všechny ty podpory covidový, jo, to znamená ten COVID-3, COVID+, což je vlastně všechno podpora víceméně likvidity, jo, nikoli podpora prodejů, což je zcela zásadní u těch našich konkurentů. Takže moje otázka na pana generálního ředitele, nakolik cítíte poptávku po službách EGAPu, jo? Jako já se cítím velmi osamocen a vyjmenoval bych vám tak 3-4 firmy nejvíc v České republice, jak se na tom trhu pohybuju 30 let, jakou cítíte poptávku po službách EGAPu, no, to by byla moje otázka. Děkuji za pozornost. Tak já, tady bude jakoby ta odpověď poměrně jednoduchá. Všechny naše kanceláře jsou informováni. Tady došlo poměrně k silnějšímu propojení všech těch subjektů, které podporují jakoby český export, k větší komunikaci, k seznámení s agendama, který dělají naše sousedi, ať už je to, když začnu úplně od toho vývoje, někde od Tačru prostě přes... já nevím, Czech Invest, který pomáhá startupům, právě Čepka nebo EGA, který pomáhají s exportním financováním, Czech Trade, došlo k určité intenzivnější spolupráci, že o sobě teda víme, ale jediné, co můžeme udělat, je, že si ty klienty nazdílíme, že dokážeme tomu klientovi poradit, ano, když vám chybí jakoby tenhle ten element v tom uzavření obchodu, tak jděte na ten EGAP, jděte na tu Čepku, ty vám tam jakoby pomohou, můžeme ji nastínit, jakým produktem se to dá jakoby řešit, ale nejsme schopni ovlivnit, jakým způsobem to exportní financování funguje, to je skutečně strategie státu a vlády, jak jakoby nastaví ty nástroje a kolik má taky dispozici prostředků jakoby k tomu, aby mohly fungovat. Ale řekl bych, že exportní financování je víc jakoby doménou určitých jakoby teritorií a určitých oborů. Jako. A čím jsou ty zakázky větší, složitější a mají třeba delší jakoby návratnost, tak samozřejmě ta potřeba dostat to klíčové exportní financování je daleko vyšší. Ale souhlasím s váma, že se jedná spíš o
jednotky procent firem, které tyto otázky řeší jakoby ve spolupráci s CzechTradem, než o desítky procent. Já vám děkuji za odpověď. Ještě bych k tomu dodal jednu věc, kterou podle mého názoru všichni cítíme. Posledních, já si troufnu říct, možná už 5 let je poptávka jakoby po vyšší přidané hodnotě, inovační strategie vlády 2019-2030, chytrý průmysl, chytrá ekonomika a tak dále a tak dále. Ale stále to jsou jenom slova, když tak už někdo zabrousí do zase startupu, jo, což je úplně prapočátek nějakého možného začátku. Když se pobavíte s lidmi, kteří o těch startupech něco vědí, tak 80% se jich potom zhodnotí u zahraničních firem, takže zase to není jako pro český průmysl. Jinýma slovama, dojedeme na to, jo? Ta ekonomika na to dojede a už jenom ta recese v tom, ona je to strukturální recese, že jo, v tom automobilovém průmyslu, tak ono těch 10-20% snížení toho obratu, až přestanou ty poptávky, až přestanou ty antiviry, tak ono se to okamžitě projeví a pokud z nich nezačneme dělat státní zaměstnance, požárníky, hasiče, vojáky, tak bude ohromná nezaměstnanost, úplně brutální. Jo. To je dneska jakoby všem, kteří na tom trhu něco dělají, mají kontakt s tím světem, s tím skutečným trhem, to je se zákazníkem, s trhem, tak tohle všechno se ví, ale všichni hlavu do písku, furt jenom marketingový, předvolební a takovýhle akce, takže jako pozor na to, tohle je časovaná bomba, která už je odjištěná, která se nedá zastavit. Děkuji za pozornost. My děkujeme, protože vznikla debata, to nás těší. Tak jestli k tomu má pan ředitel, k tomuto komentáři. Takhle, tohle je jako těžký komentovat. Takhle, určitě vím, že CzechTrade se snaží stavět ty úkoly našim kancelářím hodně v takové praktické rovině, opravdu v té realizační, opravdu dostat to zboží na ty zahraniční trhy. My jsme i tady zřídili, když teď hovoříme teda o té oblasti inovací a vlastně nových technologií a o tom, co teď trošku jakoby je v popředí zájmu nebo strategie jakoby vlády. Máme tady jednoho člověka, který jsme vyčlenili na tyto produkty, protože to je trošičku něco jiného, než když k nám chodí firmy, které 20 let mají vyladěnou tu výrobu, přesně vědí, jaký produkt mají, kolik za něj chtít, na jaké trhy ho dostat, co jsou jeho benefity. Máme tenhle ten člověk, jak si miluje tento sektor jakoby nových věcí, které ještě v řadě případů nejsou ani zralé jakoby na ten prodej. A maximálně těm lidem pomáhá to právě transformovat do té praktické roviny a dostat to jako dostat ten výrobek na ten trh. Včetně toho financování, tam kolikrát třeba chybí dofinancovat zkoušky, aby ty výrobky jsou třeba hotové technologicky, ale neprošly třeba certifikacemi. Snažíme se opravdu je přivést k těm jednotlivým institucím, které ty fondy s nima disponují. Kolikrát je to takový rebus, jak to prostě nastavit, aby se ten výrobek dotáhl do konce a aby se dostal na ten zahraniční trh, pokud tam má šanci uspět. Takže skutečně se spíš snažíme jako jít tou pragmatickou cestou dotahování třeba radši 5-10 projektů než stovky, ale ty opravdu dotahovat do konce. A zdá se mi, že se nám pár věcí už povedlo v této oblasti, že jsme dostali určité technologie na ty zahraniční trhy. A myslím si, že je to opravdu v této mravenčí práci jakoby propojení těch peněz na výzkum, financování exportu, určitý znalosti těch zahraničních trhů, vždycky skončíte u dvou aspektů, jako že firmy potřebují informace a potřebují jakoby finanční zdroje a tyhle ty. V tomhletom by ten stát měl teda maximálně pomoci a já teda aspoň za ten ček, který musím říct, že se snažíme touhletou cestou jít co nejlépe nebo co nejblíže k cíli.
Pane Wernere, děkuji. Pane Doležale, také děkuji. Já tady vidím mezi námi pana Veláta. Pane Veláte, my jsme spolu vlastně zakončili dobu předcovidí, to znamená někdy v polovině března jsme měli poslední setkání a živou talk show v rámci českých lídrů. To bylo fajn, povídali jsme si, bylo to moc zajímavé v prostorách České mincovny. Já vás takto na dálku zdravím. Jaký máte rok? Povězte, co je nového u Velátu. Chcete-li se zapojit samozřejmě? Slyšíme se? Asi se momentálně neslyšíme. Ne? Neslyšíme, asi se to technicky nedaří, tak to nevadí, tak báječný. Máme tady další hosty, chcete někdo třeba říct, co vyrábíte, co děláte, co se vám povedlo, naopak kde potřebujete třeba podpořit, nebo jaký je ten rok 2020 pro vás? Možná pan Hrdlička. Dobrý den, já jsem ze společnosti Formax Retail, my pracujeme v oblasti informačních technologií pro retaily, děláme samoobslužné pokladny nebo self-scanning, který můžete u nás koupit třeba v Tesku nebo v Globusu. A v podstatě jsem chtěl zalobovat i za tu část těch informací, protože jak jste správně říkal, ale tak to, co exportéři nejvíc potřebují, tak jsou informace a v některých případech financování. V našem případě to financování jsme schopni povětšinou zvládnout buď samostatně nebo spolu s partnery, bankami a podobně, ale ty informace jsou zlaté pro nás. To znamená, aby se i tato část nějak udržela, podpořila, to je to, co potřebujeme a v čem nám pravděpodobně i CzechTrade může v budoucnosti pomoct. Tak jenom za mě o tomto. Děkujeme za postřeh a za vaši poznámku. Vážíme si toho, děkujeme. Tak vždycky takovým feedbackem je, že když je o čem hovořit, tak to vždycky velice utíká. My máme za sebou pro informaci 60 minut, tak já si dovolím ještě vyzvat někoho z vás, kdo byste chtěl představit, možná i bez dotazu, pouze třeba firmu, aby jsme se dověděli, jak se vám momentálně daří. A je zcela dobrovolné na vás, když už máme takovouhle možnost se nevidět jaksi naživo, ale aspoň takhle online. Tak jestli někdo ještě bude chtít, třeba Lenka Harmon, jestli se slyšíme, Lenko, můžete klidně hovořit. Dobrý den. Nevím, teď asi slyšíte mě teda. Teď slyšíme, ano, tak asi neslyšíme to paní Lenku. Já nejsem paní Lenka, ale jsem pan Velát. To je pan Velát, ono se to podařilo, zdravím. Výborně, ono, ano, výborně, vy reagujete na Helenu, tak vítejte. Já vás taky zdravím. Děkuji za tento webinář. No bohužel se veškeré naše exportní aktivity přesunuly z veletrhu a se setkávání taky na různé webináře. Je zajímavý, jak reagují všichni pořadatelé veletrhů světových a všichni přesunuli ty své veletrhy do toho online prostoru. Víceméně se to potkávání na tom online prostoru daří i s našimi zákazníky. No takže se nějak snažíme fungovat a děkuji za optání. Vyrábíme tapety. Dokončili jsme projekt čistících tapety, čistějí vzduch, takže se snažíme certifikovat a patentovat. Tak věříme, že je brzy začneme i komerčně využívat. No a s CzechTradem spolupracujeme jak v oblasti designérů, tak v oblasti účasti na některých veletrzích. Teď plánujeme Amazing the Object, který jsme si mysleli, který měl být v prosinci, pak jsme si mysleli, že bude v lednu, i možná bude v březnu, tak doufáme, že opravdu bude a že se budeme moc účastnit s pomocí CzechTradu. Takže děkuji za tento seminář, webinář. Děkujeme za zpětnou vazbu. A klidně může další, jestli by chtěl, vidím tady zdviženou ruku paní Lenka, jestli má něco na srdci a chce nás pozdravit, tak samozřejmě vám rád předám slovo.
Případně to beru, že jste nás pozdravila a toho si také vážím. Takže možná jedna z posledních tedy možností, jestli byste se někdo chtěl ještě připojit, říct nám nějakou svou aktuální zkušenost, i třeba rozpoložení. Mluvíme tady v úzké komunitě, upřímně, není vůbec třeba mít nějaké zábrany se s něčím svěřit, co vás trápí, případně s čím naopak jste třeba spokojeni. Takže je to zcela na vás, je to dobrovolné a jestliže vám stačilo dnešní povídání, protože informací bylo mnoho, tak... Pepo, slyšíme se, já ano. Jenom tady vidím, paní Lenka píše, podívej se do chatu, já to mám přes mobilní telefon a je to pro mě obslužně složitější, ale je tam od ní, vidíš to, podívej se, prosím, pěkně, děkuju. Děkuju moc, Heleno, zdravím, bohužel mi nejde. Tak to bude jedině tím. Mluvíme-li o potřebě informací, určitě rádi, jak v České republice, tak v zahraničí. Hezký den. Takže to byla reakce vlastně v podstatě na to, o čem tady pan ředitel mluvil, že Czech Trade rád podává informace, pořádá vlastně také vlastní projekty. Takže vlastně to už je dneska několikátý názor od našich hostů, že zřejmě to není kliše, když se říká, že je hlad po informaci. Můžeme nabídnout, slyšíme se? Ano. Slyšíme se, ano. Tak můžeme nabídnout případně vlastně tento průzkum nebo vůbec informace od Lenky našim účastníkům. Můžeme rozeslat třeba po webináři informace. Může to být užitečné, je tam i spojení na Lenku, jo? Ano, aby jsme pomohli, ano. Podpořili. Aby jsme podpořili všem. Tak... Já myslím, že opravdu ještě tady možná se podívám na jeden, na jednu zdravici. Jiří Kočárek, jestli by si nás chtěl. Ano. Ano, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás všechny. Já tedy využiju příležitost k tomu, abych řekl, že jsem z firmy Ecoglass a vyrábíme lisovanou optiku pro veškeré osvětlovací účely, ať už je to v reflektorech automobilů, nebo je to v pouličním osvětlení. V poslední době je velmi zajímavá výroba optiky pro solární elektrárny. A tak já reaguju na tu poznámku o tom, že se budou případně chystat sdružení nějak produktově společných výrobců, tak aby byli na tom zahraničním trhu silnější, to znamená, aby ta skupina byla schopná obsáhnout větší celek, tak pokud by Czech Trade měl náhodou program, který se zaměřuje na solární energetiku, tak my nabízíme výrobu těch optických komponent, sekundární optiku pro ty solární elektrárny. Je to věc, která poslední dobou začíná být víc a víc zajímavá. Máme už některé zákazníky v Evropě i v Americe a myslím si, že je to jedna z věcí, ve kterých by ten export mohl poměrně rychle narůst. Děkuji. Děkujeme za poznámku. Já doplním ještě, že firma Ecoglass je vítězem loňského ročníku ocenění českých lídrů, takže významná velká česká firma. Děkuji za doplnění informace a pan ředitel, jestli k tomu má poznámku. Tak super, jako tohle to je, řekněme, takový ten ideální případ. Jo? Je to zelená energetika, je to něco, co je trend, co dneska, čím žije teda celý svět a my zatím nemáme vydefinované okruhy, naopak jakoby uvítáme, když nám ty nápady budou přicházet, tady to vidím naprosto reálně, udělal jsem si poznámku, že v momentě, jak začneme nějakým způsobem formovat nebo spíš nabízet tenhle ten program, my spíš čekáme, že ty firmy sami jakoby přijdou s nějakou iniciativou, co my chceme tuto iniciativu podpořit a vlastně protáhnout ji do zahraničí. Jo. Chceme hlavně vytvořit nějaké marketingové materiály, ať už jsou v nějaké digitální podobě nebo i v nějaké tradiční jakoby tištěné podobě, abychom s tím mohli oslovit ty zahraniční trhy a hlavně, abychom mohli ukázat tu komplexnost toho řešení. Takže tohle to je zrovna věc, kterou tady určitě kolegům předám a začneme se tím zabývat.
Děkuji. Já taky děkuji. Já vám všem chci moc poděkovat za vaše dotazy. Jestli je tady opravdu ještě můžete využít té situace, já to nechci přerušovat, to vysílání, protože mi to přijde velmi zajímavé, když se takto představíte nám firmu i vlastně nám všem a ostatním kolegům, i třeba bez konkrétního dotazu, takže ještě si dovolím otevřenou diskuzi. Dávám tady možnost, stačí se mi jenom přihlásit do chatu a samozřejmě vám rád předám slovo. Není to o tom, že bychom to potřebovali už končit, protože čas nás netlačí, budeme rádi za vaše názory, ale samozřejmě vás nikoho nenutím, je to zcela dobrovolné. Ale děkuju samozřejmě všem, kteří se zapojili a hlavně děkuju, že jste poslouchali. Není to o tom, že když se nezapojíte, že vám nebudu děkovat. Já jsem rád, že jste se my všichni podnikatelské platformě, že jste se vůbec přihlásili, že nás posloucháte a že jaksi máte zájem. Pro nás je to velmi pozitivní zpětná vazba, že nadále pořádáme tyto webináře a také talk show. Takže jestli je to pro mě takový můstek k dalšímu slajdu, který poprosím do režie, tak bych chtěl pozvat nejenom generálního ředitele vládní agentury ČEK, který teda Domila Doležela, kterému nesmírně děkuji za to, že si udělal dneska čas a odpovídal na naše dotazy, tak stejně vás všechny, kteří teď mám na drátě, protože v rámci webinářů pořádáme i talk show na, řekněme, já nechci říct odlehčené téma, i když ale když vidíte už teď název a ten slide, každé víno se podobá svému tvůrci, tak vás srdečně zvu už ve čtvrtek 26.11. ve 20 hodin. Je to takový ideální čas, není to už odpoledne, kdy třeba ještě jste v kanceláři nebo doma na home office, ale už máme takovou představu a zkušenost, že jste doma úplně v klidu a třeba si konkrétně v tomto případě nalejete sklenku dobrého vína, protože s Vladimírem Osičkou, spolumajitelem rodinného vinařství Malaník Osička, kterého jste mohli potkat osobně nebo ochutnat něco z jeho odrůd na mnoha akcích, které pořádáme na různých místech a ještě samozřejmě budeme velmi brzo, všichni tomu věříme, tak si popovídat zase o něčem trošku jiném a bude to zajímavé určitě se dovědět nejenom něco o odrůdách, ale vůbec jak se daří úspěšnému pěstiteli z Moravské oblasti, úspěšnému rodinnému vinařství. Takže to je moje pozvánka, můžete se hlásit a do Teamsu vám pošleme proklik do e-mailu a všichni bychom se mohli zase potkat ve čtvrtek. Tak ve 20 hodin 26.11. My jsme velmi rádi s Helenou a s celým týmem, že s náma zůstáváte, že vás to baví, že se můžeme takto online propojovat. Nesmírně vám děkujeme, děkuju našemu dnešnímu hostu, kterým byl Radomil Doležal z CzechTradu. Přeji vám všem hodně zdraví a naučil jsem se už říkat také hodně práce, protože ta je také hodně důležitá. Mějte se moc hezky a brzy zase na viděnou a především naslyšenou. Děkujeme. Taky děkuji, naschledanou všem, naschledanou. Děkujeme, naschledanou.